Zdarec lidičky, já vás vítám u mé kolíčkový challenge. Bude to obtížný, je to jednoduchý. Máme tu 20 kolíčků, mám tu 20 kolíčků a budu si je postupně dávat na obličej. No, tak rovnou jdeme na to, ať nezdržujeme. Já začnu, budu se vám povídat. Chtěl bych, tak přejdu na můj nový kanál. Chtěl bych natáčet Euro Truck Simulator 2. Je to starší hra, za chvíli nebude rozumět, ale to nevadí. Je to starší hra, ale mě strašně baví. Poslední dobou ji hraju strašně hodně a já jsem si to asi měl dávat na jinou část roní než USA. Protože na uších to volí a volí to všude, ale to nevadí. A takhle mě nebude rozumět, ale taky nevadí. No, vadí a já to tak uhravím. Chtěl bych tak natáčet ještě další a další hry, teď mě moc, Lasy 2 bych chtěl natáčet. Lasy 2, nejdeme to dát na ucho. Dobrý. Delovka. Chtěl bych natáčet na Lasy 2. No, ale uvidím. Tyjo, ještě tady mám dost kolíčku. To je dobrý. A tady to mi tam nedrží. No. Já to asi začnu dávat takhle. No tak to volí. Na nos. Takhle, no. Kam to mám dávat? Takhle to budu dávat. Tak. Už to budu mít za sebou. Ještě 4 kolíčky. A bude to ke konci. Ještě 3. Tak a poslední 2. Poslední. Tak. To je kostka. Vidíte, že mám vrázno a já bych se, určitě krásně, já bych se s tímto sám rozloučil a zanechte když tak like nebo odběr od další tohoto. Díky a čau.